Přiznám se, že já sama jsem v kroji nikdy nechodila. Folklorní tradice rodného kraje tak poznávám prostřednictvím práce v regionální televizích. V dnešní reportáži vám ovšem představíme ty, kteří folklorem doslova žijí. Řeč je samozřejmě o obyvatelích obce Josefov, pro které jsou krojované hody jedním z nejdůležitějších svátků v roce. Nedělní program začíná dopoledne mší svatou na výletišti pod Zeleným. Ta byla letos celebrována monsignorem Janem Vokálem, biskupem Královéhradeckým. Vítám zde tedy vás především, také otce Žána Silvána Emiena z vatikánské nunciatury, otce Pavla Dokládala z Kocelířova, otce Dmitryho Romanovského a otce Jaroslava Kolbabu. Napsal jsem si to, ale někde jsem nechal lísteček. Odpoledne se krojovaná chasa schází v kostele na požehnání a poté jde průvodem ke starostovi požádat o povolení k uspořádání hodů. Jakmile krojovaní dorazí na výletiště pod Zeleným, předvedou správný podlužácký verbuňk. Já chodím v kroji asi 5 let a přivedla mě k tomu asi nejvíc moje stařenka, která vlastně milovala kroje a šila a dělala malé panenky aj z kroju. A tak vlastně potom, jako, jak umřela, tak mě to ještě víc k tomu přitáhlo a drží se mě to. Já teda chodím 3 roky a tím, že vlastně hromada mojich kamarádů chodí taky v kroji, takže abych byl s nima a aby jsme ty hody strávili spolu. Takže jestli tomu dobře rozumím, stárkování je pro vás spíš taková potěcha než povinnost? No, jak se to veme? Je to docela dost jako náročné, aby jako celý týden fakt je to jako docela jsem v presu, asi oba dva. A je to jako náročné, ale na jednu stranu, jak jsem třeba dneska ráno stál jako v tom kostele, tady už všechno bylo nachystané, všichni jsem viděl v kraji, tak to byla strašná úleva pro mě a bylo to fakt moc hezké. Jo, hlavně ten týden před týma hodama, když se fakt všechno chystá se zelené, staví se mája, tak to je takové náročnější, ale dnešek už si teda začínáme užívat. A co na to říkají vaši vrstevníci, na to, že chodíte v kroji? Chodí spíš vaši kamarádi také v kroji, nebo máte kamarády, kteří to třeba neznají? Tak já, co mám kamarády, tak jakože většinou chodí v kroji, jako co jsou starýma, potom vlastně mám jakože, když jsem chodil do školy jako Hradiště, tak tam jako nechodí úplně v kroji, ale jako všichni to chápou a chtěli se dojet a podívat, ale nevyšlo jim to, ale jinak jako hodně lidí chodí tady od nás. Moji kamarádi teda taky chodí v kroji, akorát ti, co nechodí, tak jsou třeba z města z Brna, takže tam ty hody nejsou, tak spíš se jezdí jenom podívat na nás. Přestože v Josefově dodržují lidové tradice spjaté s průběhem hodů, probíhá nedělní zábava v uvolněném a přátelském duchu. Odpoledne je nejdůležitější postarat se o přespolní chasy, které do Josefova přijíždějí v hojném počtu. Nacházíme se na Josefovských hodech, máme tu 2 šikovných šohajů a já se jich zeptám, jak byste letošní hody zhodnotili? Já bych zhodnotil letošní hody velmi úspěšné. Jak se tady můžete rozhlédnout, je tady docela dost krojovaných, tak já bych řekl, že se jim tady asi líbí. Co myslíš ty? No, důležité je, aby jsme jim všichni pobrali na večeřu. Ale tož mi to nějak zvládneme a já si myslím, že letos to bude zase boží. Netřeba o slovech Krištofa Prčíka pochybovat. Už jen při pohledu na početnost přespolních chas je nám jasné, že místní hody jsou velmi populární. Pane starosto, nedělní hodová zábava v Josefově je nadmíru oblíbená. Máte nějaké tajemství úspěchu? Vyloženě tajemství úspěchu nemáme, ale předpokládáme, že to je tím, že široko daleko v okolí nejsou žádné hody, takže tím pádem ty chasy od Lanžota po Horňácko se sem sjíždějí a právě tak, jak jsem říkal, tím, že nejsou hody nikde v tom našem termínu a my se tomu rádi, samozřejmě tak ta účast těch chas i těch návštěvníků je nadprůměrná a jsme tomu rádi. A je to opravdu tak, že před hodama se celá obec vypolíruje, je ta příprava opravdu tak náročná? Určitě, tak samozřejmě každý, protože každá rodina si zve své hosty, tak se snaží ten svůj dům nebo i před domem vypolírovat, nachystat to a samozřejmě i my tu obec se snažíme přichystat tak, aby byla ještě krásnější, než je. Jsme přesvědčeni, že ta obec je pěkná a
Je to možná i tím, že je malá. Zdejší zábava byla natolik živelná, že dokonce zlákala i našeho kameramana, aby si zaverboval společně se svou domácí chasou ze Staré Břeclavy. Jak se vám povedl váš nástup? Já si myslím, že právě to bylo hezké a dokonce jsem si mohl já zařvat poprvé u vratí, což byla pro mě velká čest. A my jsme rádi s klukama, protože jsme mohli pomoct podivínu, podivínské chasy. A tam jde o to, že ta chasa se vždycky píše ty čísla, kolik dojelo šohajů na máju. A my jsme ze Staré Břeclavy, ale my jich máme rádi, hodně k ním jezdíme, tak proto jsme chtěli jim pomoct. A ještě dál půjdeme za naší starou, takže uvidíme, jak se nám to povede za naši chasu, ale za podivín jsme spokojení.